Tak, jsme pořád na náměstí a procházíme tady takovou krásnou uličkou. Mají tady krásné obchůdky. Něco bych to přirovnala, jako když jdeme na Staromáku. Veď, Veru? No, něco jak na Zlatých schodech. No, taková malinkatá krásná ulička a mají tady nádherné věci. Všude šály, deky, kašmír, pašmíny, nějaké oblečení. Potom tady mají ty masky, tady přesně mají ty masky. Ty různý vyřezávaný ze dřeva. Loutky dokonce, to jsem ještě neviděla, takže loutky mají. No, mají tady toho spoustu. Pořád se tady do toho staví. Stavět se bude ještě asi dlouho, viď, jak jsme to viděli. Rozhodně, no. Jsou to chudáci škoda. Teda, no. To škoda, bylo to krásný, no. Jsou to chudáci, tady jsou nějaký zbraně, Veru, ty jo. To je teda krvelačný, teda. Právě policajt takovouhle dýku za pasem. Takovouhle dýku? No. Teda, ale to teda vypadá nebezpečně, no, ty vypadají docela, kluci tady na obrázku vypadají docela nebezpečně s tím. Jakože si to užívají. Tady mají nějaké šperky. Ja, šperky. Nějaké fotky. Zase. Zbraně. Pejsek tady veprostřed leží. Jak spinka. Ten se neruší. Ten je prostě... Toho nikdo nevyruší. Ten má odpočinek. No, pejskové jsou hrozně hodný. A hrozně hezký. Mají ty nádherné pejsky, mají takže... krásný pejsky, i v Indii mě strašně krásný pejsky. Takže já jsem přemýšlela... Asi si pojedeme pro pejska. Pošleme v balíku. Pošleme pejska, to jsme ještě neposlali. To je novinka, až v tričku rozbalí balík a začne to štěkat, tak prostě nás posíláme pejska. Ale ne plišovýho, normálního, Veru, viď? Takový krásný tady mají. Tady se staví teda. No... Je to hrozný, já si to opravdu neumím představit, jako, jak to tady vypadalo, nebo jak to bylo při tom zemětřesení, to muselo být něco šíleného. To viděla, chtěla vidět předtím, no. To jo. Pán tady dělá chodníček. Moc hezký to tady mají. Moc hezký. Tady jsme ještě nebyli, napravo. Tady mají dokonce i boty, takže kdybych měla problém s botama, tak si můžu hnedka koupit nové. Ano. Tady takhle. Koho, indický boty? No a ty jsme si nekoupili v Indii a to jsme prohloupili, protože tady ty jsou teda daleko ošklivější, jsou taky papuče mi to přijde. No, to je asi na doma, ne? Mohli mít ty sami. Ba ne, čověče, to má normální podrážku. To je první město tady v Nepálu, kde vidím indický pohledry. Mají tady krásné látky zase. Nádhera. Nádhera. Asi se něco spíchneme. Jo, máme, že mi spíchne šaty. Já si koupím látku a mohla bys mi ušít šaty. No tady, zrovna látky. Teď o tom mluvíme a jsou tady látky. Krásně. Tady ty teda nejsou nic moc, úplně viděli jsme hezčí. No tamhle ty vzadu vyšívaný. Ježíš, ty vyšívaný. Tady ta terkysová. To je krása. Takhle bude chodit Verunka v týčku. Přesně takovýhle model. Takhle to mám, to je takový ten, bych řekla, to je víš, takový svátečnější a tadyhle bych řekla, to je takový do hospody. Ano, ano. Vždycky, když skákneš na jedno pivo, jo, tak se oblečeš na tohle. Jedno na pivko. A to je takový, hele, to se ti bude hodit, to je i takový do na hospody. Zimu. A tady to už je spíš jako do sběroha, jako ano. Když do města už jako... Do města vyrazíš, tak si oblečeš tady ten model, jo. Ano. To je sváteční, veď. Sváteční, jasný. Jako na neděli. Jako do dvora nebo na panel. Ano, ano, ano. Aby si nedělala ostudu, no. To je takový jako konzum v tejčku. Tohle jako k nám, no. Normálně jako pro rohlíky ráno. Ale myslím si, že i tak ti budou ty ženský závidět, teda. To jsem bylo... Teda, to je... Jsou modílky. Tam na druhé straně i já. Je červená? Takže prosím vás. My jdeme. Myslím si, že si uděláme tečku mezi oči. Jdeme si koupit látky. Jo. A jsme super. Je to tady strašně populární. Jsme super. A my jsme super. My jsme super.